Kdybys to měl nějak tak máš něco jakoby v sobě. Že 1 + 1 je 2 a mohlo by to být klidně 4, nevím. Že ten šroubek namontuješ na druhou stranu a je to skoro úplně jedno. 4. A míchá se to všechno stejně dohromady a pak je to úplně všechno jedno. No tak pak je to úplně všechno prdel. Není to vůbec nic složitého. Tyče z bukového dřeva se napřed náležitě napaří do žádaného tvaru. Ocelové pásnice, vynález pana Michaela Toneta, přitom brání zlomení dřeva v pohybech. Způsobem názorným a zcela vyčerpávajícím to moc hezky popsal pan Wilhelm Franz Exner. Část dřevěného profilu spojená takto s plechovým pásem se při ohýbání nemohla natáhnout víc než tento pás, tedy jen velmi málo. Aby mohl přece ohyb nastat, muselo se celé dřevěné těleso srazit, a to tím víc, čím víc bylo vzdáleno od plechových pásů, tedy nejblíž k vnitřní ploše ohýbaného dílu. A tak pozoroval Chára další problémy, takže proto nemohl to dělat. Jak on se jako nemohl otočit, takže to tak nevyšlo. No tak musel to udělat nějak 2krát, aby to vyšlo, protože tak by se nemůže člověk otáčet, jo. I musí to nějak jako dát před sebe. I nemůže to nechat vzadu, jako vždycky to dělá jako z domu, jo. A dva. To narušilo přírodní zákon o poloze neutrální vrstvy a posunulo tuto vrstvu na vnější plochu. A vyrobili jsme část židle. No, a je to. Úspěšně jsme narušili přírodní zákon víc, čím víc bylo vzdáleno od plechových pásů, tedy nejblíž k vnitřní ploše ohýbaného dílu. No tak takhle jsme to dělali my vždycky. Ale že by to lítalo jako samo. To zase ne, jako to jsme museli dole. Tyče z bukového dřeva se napřed náležitě napaří a potom se v kovových formách ohnou do žádaného tvaru. Pomocné jistící body mohou způsobit pěkný zmatek, protože u nich nakonec oba lesty skončí i do další lanové délky. Způsobem názorným a zcela vyčerpávajícím to moc hezky popsal pan Wilhelm Franz Exner. Část dřevěného profilu spojená takto s plechovým pásem se při ohýbání nemohla natáhnout víc než tento pás, tedy jen velmi málo. Kam nevidíte, se najednou ozve. Pomoc, já nemůžu dál. Když jsme tomu věnovali celý den. Ale že by to K vnitřní ploše ohýbaného dílu. To narušilo přírodní zákon o poloze neutrální vrstvy a posunulo tuto vrstvu na vnější plochu. No, a je